решение. И се Všechny tvá srdeče vítám, v dnešní den velké slavnosti smrti stání Páně, Božího hodu velikonočního, kdy se radujeme z Kristova vítězství nad smrtí a nad hříchem. Proto také zmíním i to jasavé, alleluja, které bylo vynecháno v postní době. Říkají teologové, že zmrtvýchvstání Pána Ježíše je srdcem, centrem křesťanství. Svatý Pavel píše, nevstalý Kristus zmrtvý, marné naše kázání, marná je naše víra. Kristus zmrtvýchvstal. My však máme nejprve takzvaně duchovně zmrtvýchvstal. Včera jsme slyšeli z listu svatého Pavla Římanům, že mám se považovat za mrtvé říku, ale za žijící Bohu, kdy jsme spojeni právě s Pánem Ježíšem. Nyní tedy vidujme svíří. Smiluj se nad námi, Pane, řeči jsme proti tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství a dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doved nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Sláva na věcostech Bohu a na zemí pokoj lidem dobré vůně. Chválíme tě, velebíme tě, klaníme se ti, oslavujeme tě, stáváme ti díky pro tvou velikou slávu. Pane Bože, lidský králi, Bože, Otče všemohoucí, Pane jednorozený Synu Ježíši Kriste, Pane a Bože, Beránku Boží, Synu Otce, Ty, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Ty, který snímáš hříchy světa, přijmi naše prosby. Ty, který sedíš po pravici Otce, smiluj se nad námi. Nebo ty jediný jsi svatý, ty jediný jsi Pán, ty jediný jsi zvrchovaný Ježíši Kriste, se svatým duchem ve slávě Boha Otce. Amen. Modlíme se. Bože, tvůj jednorozený Syn slavně přelomil smrt a otevřel nám nebe. Prosíme tě, dej, ať ve světle jeho vzkříšení staneme k novému životu a obnov nás svým duchem, abychom směřovali v tobě do nebeské slávy. Skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věku. Amen. Čtení se ze skutku apoštolů. Petr se ujá slova proroky. Vy víte, co se po křtu, který hlásal Jana, udáhl nejdříve k Galileji a potom pod Stelepinsku. Jak Bůh pomazal Duchem Svatým a mocí Ježíše z Nazareta, jako všude procházel prokazovat dobrodění a protože Bůh byl s ním, uzdravoval všechny, které opanoval ďábel. A my jsme svědky všeho toho, co konal v Judsku a v Jeruzalémě. Ale pověsili ho nad dřevo a zabili.
Бог якщо зчинив нескінченність Адаму, аби це викидання указав не всьому бідму, а єм тем, které určili vyvole za svědky, totiž nám, kteří jsme s ním jedli a byli po jeho zmrtvých stále. On nám přikázal, abychom hlásali bitvu a se vše pozornosti dosvědčovali. To je Bohem ustanovený soudce na živými i mrtvými. Oni je vydávají svědectví všichni proroci, že skrze něho dostane odpuštění hříchu každý, kdo v něho věří. Slyšeli jsme slovo Boží, Bohu díky. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Jeho milosrdenství trvá na věky. Nech řekne Bůh Izraelu, jeho milosrdenství trvá na věky. Hospodinová pravice mocně zasáhla, Hospodinová pravice mě pozvedla. Nezemřu, ale budu žít a vypravovat o Hospodinově činy. Kámen, který stavitelé zavrhli, stal se kvádrem na muži. Hospodinovým přícení se tak stalo, je to podivuhodné v našich očích. Druhé čtení je z listu svatého apoštola Pavla Kolosa. Bratře, když jste s Kristem nezkříšení, usilujte o to, co pochází z hůry, kde je Kristus po Boží pravici. Na to usilujte, co pochází z hůry, ne na to, co je na zemi. Jste přece už špatný a váš život je s Kristem skrytý v Bohu. Ale až se ukáže Kristus váš život, potom se i vy s ním ukážete ve slávě. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Velikonoční oběti své k vám křesťané beráme spasil ovce. Kristus pán nevinný se příšníky smířil ovce. Setkali se v těchto souboji života smrti. Je pomoj, ten, který zemřel, stal z mrtvých, aby nám věčně kraloval. Pojď a pověz nám Maria, co jsi po cestě viděla. Hrob s němuž Kristus slavně stal, aby se otci naradoval. Anděli jako svědky stát, na zmi roušku bílý šat. Už te Kristus má naděje, před vámi do Galilie. Víme, že Kristus hrob stál, v pravdě byl zkříšen z jedna krále. Vítězný korunovaný, smiluj se Kriste nad námi. Aleluja, aleluja, aleluja. Kristus náš velikonočním chránem, jehož obětoval, proto slavme svátky s naším Pánem. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vámi, i s tebou, slova svatého evangelia podle Jana, sláva tobě, Pane. První hodně v týdnu přišla Marie Magdalská časně ráno ještě za dvě ke hrobu a viděla, že kámen od hrobu odstraně. Přišel a proto Šimonu Petrovi a k tomu druhému učedníkovi, kterého Ježíš miloval a řekl, vzali pána z hrobu a nevíme, kam ho položit. Petre a té druhý učení ten vyšší a zamýšlí k jeho.
Oba princeri s-a alumeni, ale de drumii cei peric, mișina și pete, a domnilor erogul prânc. Nacrână se tot minț a vidină, și damă rășii prânii prânii ale domnilor snăvești. Parzanii țișa ieșim în pete, veșele domnilor tie a vidină, și damă rășii prânii prânii. Roșca vșa, Tera pika na ježi šori hlavie, nevěžila u těch brohů plávna, ale skočila skáč na jiné místě. Potom stoupli ten druhý učení, který přišel Gerou první, viděl a uvěděl. Ještě totiž nerozuměli písmu, že Ježíš musí vstát smrtník. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Tobě, Kriste. A to znamená, že svěsta u nás uzdobení Hospodu. Co je znamená v úvodu, že slavíme ty největší svátky církevního roku. To jsou svátky smrtvých stání Páně, neboli Božího Velikonoce. My se opíráme o slovo Boží. Zvlášť nás velmi pozbuzuje svatý apoštol Pavel ve svém prvním listě Korintanům, kde vypočítává, komu všemu se Pán zmrtvých stane zjevil. A také vám říká, nevstane Kristus zmrtvých, marné je naše kázání, marná je vaše výbrana. Kristus zmrtvých stane. A v tom je také i vlastně naděje náše. Kristus byl zmrtvý stání, je totiž obrováceno takovými dvěma fakty, dvěma skutečnostmi. Jednak je to skutečnost prázdného hrobu v Jeruzalémě a potom také, že zmrtvý stání Pán Ježíš po 40 dní se zjevoval ve svém smrtvým stanem, nebo je oslavené tělo, což je hodně druhá doba víc, jak měsíc. Nikdo nemůže říci, že to není skutečnost. Právě my jsme vděční písmu svatému, že nám všichni evangelisté tuto skutečnost smrtvých stanem zaznamená. Když to jenom vezmeme časově, podle Biblie, tak kdo viděl zmrtvý stanem Pána, tak první podle Biblie ho viděla právě Marie Magdalská, když určitě si myslíme, že viděl zmrtvý stanem Pána, nebo viděla Pana Maria, ale my to bereme biblický, chronologický časově. Či první ho viděla Marie Magdalská. Potom došla poznámí Petrovi Janovi. Pak se ukázal odpoledne v neděli dvěma učetníkům do Emaus. Jak víme, ti ho poznali při lámání chleba. Předtím také byli smutní nechápaví, že měli v něho naději a vlastně ho ukřižovali a konec. A oni pán Ježíš na cestě, i když ho nepoznali, myslím, že je cizí, který nic neví, co se tam v jedných stalo v Jeruzalémě, tak jim vysvětluje, že se to všechno muselo stát, že to bylo i potom pověděno ve starém zákoně, že Mesiáš musí trpět a pak vlastně jim vyjde do slávy. Potom víme, že se pán Ježíš ještě tu neděli zjevil apoštolům bez Tomáše. Za týden se to zjevení opakovalo. Zjevil se vlastně i Tomášovi, který, jak víme, ho vyzval v své prsi Dominika stavný a ruku do mého Bohu, nebo když nevěřící, ale věřící. Po 40 dní vlastně pán Ježíš z mrtvých stání s těmi svými učeníky komunikoval. A potom, jak už jsem řekl,
mě to osobně velice pozbuzuje, je to svědectví svatého Pavla Korintian. Ten bude si pamatovat, že to, a třeba i Toma si to, prosím vás, pomží svaté nebo pědneš a najpět, je to první z Korintianů 15. kapitola, kde totiž nejstarší zpráva o zmrtvých stání Pána Ježíše byla napsána v roce 57. po Kristu, čili 25-26 let po jeho smrti stání. A on, svatý Pavel, vypočítává, komu všemu se zmrtvých stání Pán zjevil. A pak tam má poznámku, mě to velice oslovuje a pozbuzuje, říká nebo píše, pak ho vidělo víc než 500 lidí na jednu. To dává, s níž většina to služuje, jenom někteří se vzeli. Čili opírá se o svědectví živých lidí. Většina žije, tak z těch 500 vlastně žije 300 lidí, 200 zemřelo, tak 300 lidí stále to může dosvědčit. Tady to ani tak nemohu úplně uvádět, ale já si vzpomínám na předchozím ústupničí v Letovicích, tak tam byl přede mnou jedný předchůdců, který tam je skoro 50 let, moc nechybuji, 47 let, pan děkan František Krkulák. Pak tam je ještě po něm páté Ervin Jaza, co je teď v Lomnici u Tišnova, pak tam je páté Fazora Bozenice na Dučenia. A ví, že lidé na něho velmi vzpomínají, na toho pana děkana. Vzpomíná na něho stará generace, střední a vlastně ani jiné mladší. Dokonce jsou dva kněží, jeden už je děkanem v Pražském Krumlově, jeden působí v Horní Dumňané, kteří mu ministrovávali. A tak se vždycky napadlo, že vlastně všichni usvědčí o tom, že tady působil v těch letech pan děkan Krychnák. I když už je třeba skutečnost dneska také, těch 25 let, ale pořád ti lidé si ho pamatují. Tak podobně i zde svatý Pavel říká, pak ho vytěklo víc než 500 lidí na jednu. Dodává, většina to slušuje, jenom někteří zemřeli. Čili to je úžasné svědectví. A to není možné, aby 500 lidí, kteří vidí Ježíše na jednu, viděli k něm nějaký přízrak, měli nějaké halucinace. Můžeme to připustit u dvou, u tří lidí, ale opět je se těžko. Ještě tuto věc. Vzpomeňme si, že jsme na Velký pátek Pána Ježíše doprovázeli na křížové cestě a u toho 12. zastavení vidíme jednak panu Marii svatého na Marii Magdalenskou, ale také i nepřátelé. Ti se mu posmívají, Syn jsi Boží, sestru z kříže, my v tebe uvěříme. Jiný pomáhat pomůž sám sobě, jeli Mesiáš, vyvolenec Boží. Pán Ježíš tedy ten zázrak neudělá. To proto, aby dokončil dílo utrpení a tím nás zachránil. Ale udělá tady o větší zázrak, který si právě připomínáme na Boží od Velikonoční. Že vyšel z hrobu dobře hlídaného a zapečetěného z mrtvých. To je právě největší zázrak, jaký udělal, že vlastní silou, vlastní mocí z třetího dne vstal z mrtvých, z dobře hlídaného a zapečetěného hrobu. Tím dokázal, že také pravý Bůh. My to považujeme za největší zázrak, jaký udělal. A tak vám si popřát ve vašich domovech, když dnes nemůžete být zde v Božím domě, ale i tak můžete slavit pěkně Velikonoce. Chci vám tedy popřát,
aby vás prevázel a láska a radosť a pokoj se zmetlý stání našeho Pána Ježíše Krista, který nám dává velkou naději a pozbuzení, že vlastně utrpením i my vcházíme do slávy. Teď prožíváme právě tu pandemii koronaviru, ale vždycky si také uvědomíme, že jednou všechno pomíjeme. Jak píše svatý Jan Vyzývený, nebude u smrti ani nářku, ani bolesti, ani zármutku, nebude ses, protože starý svět pomíjeme. A právě my máme největší jistotu v našem smrti staré Pánu Ježíši Kristu. Amen. Nyní společně vyznejme svou víru, věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána Ježíše Krista, jednoduchého Syna Božího, který se zrodil z Otce před všemi věky, Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásku sestoupil z nebe, skrze Ducha svatého, přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován, sadnul moci a Piláta byl umučen a potřeben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma. Vstoupil do nebe, sedí po pravici Otcově a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím Ducha svatého, Pána a Dárce života, který z Otce i Syna vychází. S Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy baroku. Věřím v jednu svatou všeobecnou apoštolskou církvi. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů. Očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Milovaní, v dnešní den Kristova slavného smrtvých stání si připomínám své znovuzrození skrze křest, proto s důvěrou povíme. Dej, ať radost vítězství tvého Syna naplní celý svět, prosíme tě vyslyšla. Dej papeči Františkovi, biskupu, kněžím a jánům potřebné dary, aby s radostí ohlašovali Ježíšovo vítězství. Prosíme tě, vyslyšla. Dej pro vítězství tvého Syna všem národům mír a svobodnost. Prosíme tě, vyslyšla. Dej našemu národu odvahu, aby se nebál vrátit se ke svým křesťanským kořenům. Prosíme tě, vyslyšla. Dej našim farnostem milost a sílu, abychom si navzájem prokazovali bratrskou lásku. Prosíme tě, vyslyšla. Dej, ať se promění utrpení trpící a nemocný v radost a zemřené přijmi k sobě. Prosíme tě, vyslyšla. Všemohoucí Bože, pro velikonoční oběť tvého Syna vyslyš naše prosby. Pomáhej nám tuto radosti a přináše do srdce všech lidí. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Bože, jsi hospodine Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přináší. Je to do země a v lidské práce a stát se nám chlebem věčného života. Požehnaný jsi Bože na věky.
si hospodine Bože celého světa, svěštěnosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to do rébní a blodnické práce a stane se nám nápojem duchovu. Bože, si Bože. Rodičko našeho Boha, Pána Ježíše Krista, je i
osnovnec je svatého Josefa, tvé svaté apoštoly a učeníky Petra a Pavla, Honzmeně a všechny tvé svaté. Prvý zásluhy a největší mluvu, ať má vždycky a všude chrání tvá moc. Přijmi tedy milostivě Bože, oběť svých služebníků i celé své rodiny. Přijmi tuto obě značně za tým, kdo se znovu narodili z vody a z Ducha svatého a dostali od tebe odpuštění všechny. Teď načiň nům svůj řád a mír. Vysvoď nám skutečné zákupy a připočtí k zástupu vývody. Učiň Bože i sám, ať je tato oběť plností tvého požehnání, tobě zasvěcená, právo, pravná a duchovní. Ať se nám stane tělem a krví tvého milovaného syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on večer před svým utrpením vzal do svatých a silný na rukou chleb. Pozvihl oči k nebi, k tobě, svému Otci všemoucí. Stav ti díky a požehná dává svým učeníkům a řekl. Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydá. Večerní vzal do svatých a ctihodných a rukou také tento slavný kalich. Svůj vzal díky a požehnal, dal svým učeníkům a řekl. Vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se promlouvá za vás a za všechny, a odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. Dokonejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé zkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku požehnané smrti, slavného zkříšení a na nebo vstoupení tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, obětujeme Bože ke tvé slavě dní, tvoji služebníci, i tvůj svatý dar, svý dar, oběť čisto, oběť svatou, oběť nebozvěděná, svatý chléb věčného života a kalich věčné spásy. Zlejte na ně slídno a jasnou tvář. Přijmě se zabývej jako oběť svého služebníka spravedlivého Pána, jako oběť našeho pravce Abraháma, jako obět za rukou svému knězem Melchizedeka, jako obět čistou, svatou a nepochybně. V pokoře tě prosíme, všemoucí Bože, příklad svému svatému andělu, a ti přenese na tvůj nebeský oltář před vás tvé božské věrnosti. A na všechny, kdo máme účast na tomto oltáři, a přijmeme toto svaté tělo a krev tvého syna. Naplň veškerým nebeským požehnáním a milostí. Pamatuj také, Bože, na své služebníky a služebnice, kteří nás předešli seznamní víry a spí s Pánkem Bohu.
Tonca očerstvení, světla míru uveď všechným, kdo odpočiní v Kristu. I nám, hříšníkům, kteří ti sloužíme, vedem spolu dejbuď a společenství se svými svatými apoštoly a učeníky, Janem, Štěpánem, Matějem, Barnabášem a se všemi svými svatými. Neposuzuj nás podle skutku, ale přijím nás do jejich společnosti jako štědrý dárce milosti. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, nebo skrze něho toto všechno stále tvoříš a je to dobré. Všechno posvěcuješ, životem naplňuješ, žehnáš a nám posvěcuješ. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva Bože Otče Všemoucí. V jednotě Ducha Svatého po všechny věky věku. Amen. Pojďme spasit nová příkazů tvá Bohého božského učení, odvlačujeme své modlí. Otče náš, jsi na nebesí, posvěcej jméno tvé, při krávost i jitve, buď vůli tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš nesejší, dej nám dnes, a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoct nám, ať se nikdy nedostaneme do podružení, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista, neboť je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám, nehleď tedy na naše věky, ale na věku své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a ve jednotě, nebo ty žiješ a kraduješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává ve vaši rodinách a domovech stále. I s tebou. Svatou z Kristova těla a jeho krve, ať vám slouží k věčnému životu. Pokoj a bratrská láska, ať jim stane mezi námi Beránku Boží, který snímáš příchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš příchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš příchy světa, daj nám pokoj. Proto lásku tě prosím, Pane Ježíši Kriste, a to ty mají tvé oděla, tvé kere, není posouzený, ale mou ochranou, Pane, ke proči i pro tě. Hlen, Beránek Boží, ten, který na sebe vzal příchy světa, na oschavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkovi. Pane, nezasloužím si, aby s ke mně přišel, ale řekně slovo, a má duše tvé uzdravená. Tělo Krista zahrnuj i všechno věčné.
činimo i njih skutečni, tak jak činima aspoň duchovně. Přijď ke mně, Pane Ježíši, a posvětně. Přijď ke mně, Pane Ježíši, a posvětně. Přijď ke mně, Pane Ježíši, a šikně k životu věčné. Velikonoční medánek Kristus je obětován. Proto slavíme svátky s vnitřní opravdovostí a životem od pravdy. Modlíme se. Velikonoční svátostmi dá Bože svému lidu nový život. Zůstávej s námi, nikdy nás neopuštěj. A doved nás ke slávě zkříšení, skrze Krista našeho Pána. Amen. Tak ještě jednou vám přeji, vám, kteří jste nesprávně prožíváte spolu svátky velikonoční ve vašich rodinách a domovech, minulosti plné svátky velikonoční. Když nás naplní právě ta radost ze smrtí stání našeho Pána Ježíše Krista. A také, abychom si uvědomili, že utrpením i my jednou vyjdeme do slávy, jak to máme v té modlitbě Anděl Páně ke konci, abychom skrze jeho poučení a smrt byli dovedeni ke slávě kříže. K tomu přijměte požehnání. Pán s vámi i s tebou požehnej vás všemoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně, Bohu díky, a ještě se můžeme pomodlit velikonoční chvalospěv. Raduj se a plesnej, Panu Maria, aleluja, neboť Pán pravdě z mrtvých stál, aleluja. Z mrtvých stál Matko Ježíš tvůj, aleluja. U něho za nás porodový, aleluja. Raduj se a plesnej, Panu Maria, aleluja, neboť Pán pravdě z mrtvých stál, aleluja. Modlíme se, Bože, zkříšení svého Syna našeho Pána Ježíše Krista si celý svět naplně radostný. Na příjmu jeho rodičky Panny Marie dej, ať dosáhneme radostí života věčného. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Pod ochranu tvou se utíkám, svatá Boží rodička. Neodmítej naše prosby v našich potřebách, ale jako lepšího nebezpečí, vysvoboď náš vždycky. Panu slavná a požehnaná, Paní naše, prostřednice naše, orlovnice naše, u Syna svého nám smilování vypros, k Synu svému nás doporuč, k Synu svému nás dobrovoj. Oroduj za nás, svatá Boží rodičko, aby nám Kristus dal účast na svý zaslíbení. Panu Marina, pomocnice křesťanů, oroduj za nás. Panu Marina, uzdravení nemocných, oroduj za nás. Panu Marina, královno mír, oroduj za nás. S božským synem Márii, rač nám všem požehnání dá.